Žijeme v době, kdy světu vládnou technologie, internet, umělá inteligence a nepřeberné množství aplikací. V tomto videu nahlédneme na začátek revoluce, která má změnit svět a díky které právě sledujete toto video, na samý počátek internetu. Je začátek 60. let a světem zmítá jedna z největších hrozeb, které kdy lidstvo čelilo. Jaderná válka. Důsledkem studené války se rozjíždí kola obranného průmyslu na plné obrátky a před americkým armádním vedením stojí nelehký úkol. Vytvořit komunikační síť, která zůstane funkční i přes výbuch jaderné bomby. Následuje tedy obrovská výzva s jedinou otázkou, ale nelehkou odpovědí. Jak vytvořit fungující komunikační síť, jejíž část bude zcela jistě zničena nepřátelským úderem? S možným řešením přichází společnost Rand Corporation. Základním kamenem je vytvořit komunikační síť bez centrálního řízení. To řešení lze rozdělit do dvou hlavních částí. První. Síť má být navržena tak, aby si jednotlivá komunikační centra byla rovna a tudíž zničení jednoho z nich neovlivní komunikaci ostatních. Druhá část spočívá v rozdělení přenášených dat do samostatných celků, které jsou navzájem nezávislé, do paketů. Tímto se sníží riziko ztráty dat na minimum. Každý paket je jako samostatný dopis s vlastní adresou, na kterou má být doručen. Pokud by byla trasa, po které má paket putovat, zničena, jednoduše ji nahradí jiná. Tato vize je revoluční a je to základní kámen nové éry přenosu informací, která trvá do současnosti. Vše je připraveno a nic nebrání zrodu otce internetu, síť s názvem ARPANET. Je podzim roku 1969 a první síť ARPANET propojuje 4 komunikační uzly. Americké univerzity v Los Angeles, Stanfordu, Santa Barbaře a Utahu. ARPANET představuje nový svět a s ním přichází nové možnosti. Díky tomu na sebe další průkopnické myšlenky nenechají dlouho čekat. Je rok 1971 a programátor Ray Tomlinson posílá prostřednictvím ARPANETu první e-mail. Přestože obsahuje nesmyslnou sérii znaků, bude navždy zapsán do internetové síně slávy jako první zpráva zaslaná prostřednictvím elektronické pošty a Raye Tomlinsona si budeme pamatovat nejen jako průkopnického programátora, ale hlavně jako otce e-mailové komunikace. Nová síť se rychle rozrůstá po celých Spojených státech a v roce 1972 je připojeno okolo 40 uzlů. V následujícím roce ARPANET otevírá dveře Evropě a připojují se první zahraniční uzly v Norsku a Velké Británii. Koncept, se kterým přišel ARPANET, je sice revoluční, ale stále je omezený jen pro hrstku vyvolených a jeho řízení není příliš uživatelsky přívětivé. To se má ale brzy změnit. Je konec 80. let a ve švýcarském CERNu se rodí projekt, který zformuje způsob, jakým komunikujeme dodnes. Projekt, který doslova zaplaví celý svět. World Wide Web. Koncept www je doslovně celosvětová síť. Je to průlomový systém, který propojuje informace pomocí hypertextových odkazů v otevřeném internetu. V samotném čele projektu stojí Tim Berners-Lee, který je považován za jednoho z hlavních tvůrců celého projektu. Tim vytváří první webový server a grafický webový prohlížeč. Své nové okno do internetu nazve World Wide Web. Jedná se o snadno použitelné grafické rozhraní vytvořené pro počítač Next, na kterém Tim pracuje. Nedlouho poté vzniká první webová stránka. Tato stránka je napsaná pomocí nově vzniklého programovacího jazyka HTML neboli Hypertext Markup Language. Ten je také používán dodnes a představuje základní kostru všech webových stránek na internetu. Samotná první www stránka byla velice jednoduchá. Obsahovala pouze základní text o projektu samotném a odkazy, které propojovaly jednotlivé části obsahu na stránce. CERN v roce 1993 publikoval kompletní zdrojový kód a řekl, že web bude navždy a zdarma dostupný všem. Od těchto dob počet uživatelů na internetu prudce roste a postupně si vytváří vlastní svět, jehož hranice se neustále posouvají. Je rok 2023 a nacházíme se v bodě, kdy je připojeno k internetu přes 5,3 miliardy lidí, tedy něco okolo 65% světové populace. V současnosti je denně zhruba 900 000 nových uživatelů, kteří se poprvé připojí k internetu. Odhaduje se, že na konci roku 2023 bude k internetu připojeno přes 27 miliard zařízení. Od ARPANETu z roku 1969 k umělé inteligenci je to necelých 60 let. Zdá se, že se nám kolotoč vývoje roztočil na plné obrátky.
Držte si klobouky, protože ta pravá jízda nás teprve čeká. To nás přivádí k otázce. Jak bude podle vás vypadat internet za dalších 10 let?